U další videa z hry Brawl Stars. Dneska tady máme konec sezóny. Starpointní do plusu. Ty jsem za to fakt hrozně moc rád. Máme tady nějaký nový questy. Win hidden game in big game. Jasně, chápu. Ale to je až za 4 dny, protože to ještě nemáme odevřené. Tak si vyzvedem free shop. No. A mohli bychom si třeba zahrát showna, nebo já se kouknu na questy. Jo, to ještě nemůžeme, to big game. Pemku on Jackie nechci, tak si zahrám třeba s Brokem. Ne, mě to další nebylo na 525. Třeba s Brokem nějaký hry. Doufám, že ho dám na 525, nebo aspoň na 500 pade. Taká jsou ta Sandy. Jsi docela bojím. Já jsem zemřel hned na začátku, ani tam skupu na svou stranu. Ještě jednu. Jak padla mi star power na Broka, to je to vlastně, když vystřelím, tak jsem udělal takový plamínek, ohýnek. Ty krása. Tamhle, tak jsem on malem zemřel. Bum. Jo, zabili jsme ho. Tam je ta Ems. Jo, taky jsme ji zabili. Tak jsou tam je Max. Tady je. Nejhorší, já jsem neměl nabitý. Ne, já jsem dal špatně ultimátku. Kurucí. Aspoň 2 pohárky do plusu. No. Splituje. Karel splituje, takže... Ty krásná, ale mě zabil. Tím od okazat koordinát. Tím od oka. No. Tak já se jinak s nikým netýmu, ale prostě jenom ještě. Nikdo není. Ty krásu, ale mě zabil.
Mám 140 HP. Tady je, ne? Jo, je tady. Jo, je tady. Ty krásy, to dává dobrý den, tak to je jako pekové. No, zabilo mi to pene, chodci. Ale druhý místo je taky dobrý, to je hodně dobrý. Druhý místo je dobrý. Mě zabil El Primo. Ty krásu, ten Frank malem zemřel. Ne, kruce. Nej, to je nic. Už ten Dynamic neumí rozsnímat. Mohlem jsem zemřel, ty krásu, mi zbylo tak málo hápek. Toho! Zabil jsem ho. El Prima. Ty krásu. Ten Brok je jakoby dobrý, ale jako já si úplně neumím. Ne, kruci. Tak ho zabij konečně ty Dynamiku. Když on... Jo, dal jsem double kill. Tady, aha, dvojkovej Brok, tak to je trochu nefér, no, jak se půjdeme. Ale furt to může vyhrát, když udělá správné věci. No, když tam tekom půjdu, ano, mi nedá takovej damage. Ty krása, 3 litry. Za 3 litry jsem mu dal. Tak já si to prohrál, no. To si myslím, že ví. Ale byl dobrý, to se musí uznat. Byl dobrý. OK, 525. Pojde. 74. Jinak je tady nový Brawl Pass. Já už mám teda 15, tady jsem se vyzvěd tyhle odměny. Tady vždycky za 400 tokenů. Tady si pak myslím, až půjdem u dalšího toho, jakoby, dá se říct, levelu, tak to půjdem za 500, si myslím. A tady vlastně ten Brawl Pass končí za 49 dnů. Tady má každý free... Brawl Pass a tady pak si můžete koupit, tady máte Unlock Brawl Pass Reward and Extra Quest, tady máte prostě, že si koupíte ten horní Brawl Pass a tady máte za 250 gemů, že vám to přidá ještě plus 6 dalších týrů. Shopnův. Jo, tam má být vlastně tohle Big Boxy. A my to fixují. Kámo, já si asi koupím. Dobře, jdu do toho. Je tam 6. Ty krása. A co teda pár pointů na max, teďko nevím, co tam bylo předtím. 40 pár pointů na Sandy. 44 pár pointů na Jean. 50 pár pointů na Jackie. Na Daryla gadget! Krása, tak jdem si asi otevřít ještě ten Big Box.
10 coinů, 10 powerpointů na Sandy. 10 powerpointů na Jackie Cam a tam je tak ještě něco. Gadget na Rika! Ty kráso, kámo, to si dáš srandu. 41 gemů. Jakože hned takhle, jo. Kámo, to si děláš srandu. Tak já si asi určitě vyzkouším jako toho Rika. Dám si s ním z toho, nebo já si dám Hot Zone. Ty kráso. Dvě gadžety, ty krása. Jsem ani neč... Oni to ještě změnil, tam byla jenom jedna. Jasně, to je tohle! To je tohle! Už vím, co to je! Jak Piperce změnil gadžetu a měla, že zblízka dá třeba 5 malinkatých hitů, který dávají třeba 700. Jako, úplně nevím, jako, kolik dávají, ale si myslím, že dávají 700. A... Oni to změnili, že to nějak jenom se zpomalí. Nebo já vám to když tak pak ukážu, ale... Bum. Kamarád, za ty gadgety jsem mega rád. Jako fakt, že jo. Bum. Bum. Kámo, tak ten Riko je extrémně dobrý. Počkat, ale každý by měl být spíš na jedný, jako, aby to dával dvoj... Jo, dobrý. Aspoň si myslím, že to bude dávat dvojnásobek. Já nevím, ale myslím si... Ten trou je dobrý. Ale do. Bum. 3, 2, 1. Výhra, kámo, win. Ty krása, jsem ani nečekal. Že nám padnou prostě hned dvě gadžety. Jsem za to ultra rád. Jako megálně. Jo. Ale tady má úplně to stejný, akorát svýma střelama. Já se taky vyzkouším na Hot Zone. Ty krása, hustý fakt. Jinak Derovi změnili hlas. Já teďkon, když udělám, já teďkon dávat gadgety zrovna nepůjdu. Já jsem přežil? Nikrát zabil jsem se navzájem. Já vám teďkon za chvilku ukážu. A jako je to fakt hustý. Teďkon, když se použiju. Ne, mě zabil tyk. Opět, matko. Jako fakt jsem za ty gadgety extrémně rád, protože jako dvě gadgety prostě v každém jako, teda jakoby v každém megaboxu, jako v megaboxu jedna gadgeta a v bigboxu taky, tak jako ultra rád. Bum, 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 bum. Gadget? Gadget? Ne, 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 nesmí to, nesmí to vyhrát. Nesmí to vyhrát. Jím to nesmíme dovolit. Můžu mít gadget? Ne, ne, pojďte, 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 pojďte tam, pojďte tam. Come on. Nesmí to vyhrát, nesměj. Buď tady, já se postarám o toho kolka. Jo, další výhra.
krás, tak zderám si asi dáme solo. Nebo dám si teďkon s tím, dáme si teďkon s Rickem solo showdown. Já jsem za to, že to jako extrémně rád, já jsem ani nečekal, že mi vůbec něco padne. Že, myslím, že mi z žádného megaboxu ještě za pohárky jakoby nepadla. Nepadly žádná gadgetická Star Power ani Brawler. Boom. No já jsem to gadgetu dávat nemusel, ale taky to gadgeta. Gadgeta je dobrá. A škoda, že nemůže mít jakoby nekonečno třeba jakoby rán jako ultimát, takže si vždycky nabiješ ránama. No kurce, já jsem se nevyhnul. Kurcí. No. Teďkon dáme vin. Tak určitě jako Daryla si teďkon teda upgradenu, zkusím upgradenu na 9 a Rika taky. Ty krás. Jednou za mě jednou netrafil. Tak pojď, pojď do mě, ty Daryle. Pojď do mě. Zabil jsem ho. Schválně, jak jsi dobrý. Aha, on zmizel, takže já jsem dal ulti do nikoho. Kámo, to se dá srandu. On má tu na Star Power. A to Star Power je nepříjemná. Krása, plus 4 pohárky. OK. Odehrám si takovou Brawl Ball. Já Brawl Ball mám třeba spíš někdy na pohárky, jako. Gadget! Já vím, že gadget je dobrá. Oni to mají tak, jakoby, že hrál. Už jsem tady jedinej zase, jo?